Hello, tohle video teďka dapu, takže to bude velmi škybery, načítá se nám svět a v dnešním videu se koukneme na to, jak vlastně stavím své RP v Robloxu. Budeme v dnešním videu dělat jenom spawn, tady si beru nějaký blok, nevím, dám asi timelapse a dám tady nějakou hudbu, takže se to užijte, když tak dodělám zase nějaký koment. A bude to určitě škyber jako vždycky. Takže jako stavím nějakou zeď, jo, bla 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 a jdem na to. Čus. Máme hotovou, teďka budu stavět lavičku. Ustavil jsem poprvé, ta lavička nebyla takhle hezká a rozhodl jsem se postavit ještě jednu. Koukal jsem se tam na návrh, který jsem měl z toolboxu. A nebojte, tahle lavička je přesně moje, úplně nádherná je. Takže jo, a dávám zase tady timelapse. Tak čus. Tak, lavičku máme hotovou, takže teď jsem ji jenom zmenšil, hodil do budovy a zjistil, že mám něco špatně. Takže jsem musel to nějak doupravit, nakonec jsem to vlastně ani nedal, takže to bylo vlastně špatný. Já se z toho mohl zbláznit, to bylo asi 9:30, jo, takže jsem prostě byl úplně mimo. Ještě jsem to neopravil, takže se teďka půjdu na počítač a půjdu to upravit. Jo, je to blbý, a není to až tak blbý vlastně. Takže už to bude konec, takže se s váma rozloučím. Takže čus a mějte se dobře.